V dnešním videu se společně pojdeme na 15 největších opuštěných měst na světě. Každopádně ještě předem, pokud byste chtěli vidět původní video v angličtině od původního autora, který si měl veškerou práci, podívejte se dolů do popisu na první dva odkazy. No a samozřejmě v případě, že máte radši češtinu a můj komentář tomu, dejte like a odběr slunečkem, videa vychází pravidelně každý den. Já děkuju členům za podporu tohoto kanálu a nebudu to zdržovat, pojďme na video. Žen ve Spojených státech se nachází téměř 4000 měst duchů. A mnoho dalších je rozeseto po celém světě. Ať už jste kdekoliv, je velká šance, že v jednom z těchto schátralých měst můžete žít bez nájemného a bez hlučných sousedů. Taková věc je i v Česku. Je to konkrétně v jednom městě, který tady nechci jmenovat. Tohle je například jeden z těch baráků, který tady je. Je tady ještě spousta dalších baráků, ve kterých můžete bydlet, protože jsou opuštěné. Je to celý takový sídliště opuštěné, je to takový mini město opuštěné. Takže kdybyste tam chtěli bydlet zdarma, tak to nemusíte kvůli tomu někam do zahraničí. V Česku je takových opuštěných budov strašně moc schátralých, takže jenom tak, taková vsuvka a zajímavost. Ale i když je většina těchto míst malá, některá jsou pěkně velká opuštěná místa. Podívejte se mnou na 15 opuštěných měst na světě. Číslo 15, město Bordeaux v Číně. Čína toho za posledních několik desetiletí prožila hodně. Velká část obyvatel zažila v krátké době neuvěřitelný ekonomický skok vpřed. Ale bohužel ne všichni se dostali do tempa, a to se týká i některých měst a obcí. Čínské město Bordeaux bylo celé město postavené na počátku 2000 let, aby pojmulo něco přes milion obyvatel. Kdybyste však dnes večer projížděli jeho ulicemi, místo jasné a rozlehlé městské krajiny by vás přivítala naprostá tma. Protože za téměř dvě desetiletí existence města Bordeaux v něm žije pouhá desetina zamýšlené populace. Netřeba dodávat, že projekt, který realizovala čínská vláda, byl naprostým a propastným neúspěchem. Jehož výstavba jí stála více než miliardu dolarů. Město se rozkládá na 137 kilometrech mrtvého tichého prostoru a mnozí návštěvníci tvrdí, že působí jako postapokalyptické město. Komplexy bytových domů a výškové budovy se táhnou, kam až oko dohlédne. A stále je tu spousta budov, které začaly stavět, ale v půlce procesu to vzdali. Město Bordeaux, které se nachází v zemi s téměř 1,5 miliardou obyvatel, může být jedním z mála míst, kam můžete přijet za klidem, pokud vám ovšem nevadí, že jste na míle daleko jediným člověkem v městském prostředí. Jako to by mě možná trošku deprimovalo, ale minimálně podle tady z těch ilustračních záběrů, který soudím, že jsou přímo z těch měst, tak to nevypadá až tak strašně, jo. Všechno tam je zachovalý, někdo se tam stará o tu zeleň. Za mě to není vůbec špatný město. Jediný, tak možná ten klid by mě na jednu stranu štval. Já mám v rámci možností rád aspoň nějaký hluk a nevím, jak bych přežíval to, že bych tam třeba šel ven a nikoho nepotkal. To by bylo taky divný, jo. Takový divný pocit, protože já jsem z Prahy a tady na každém rohu je někdo. Takže tak, no. Ale jako nemyslím si, že to je nutně špatný, jako neodsuzoval bych to, jo. Jenom to asi divím, že takhle fatálně nevyšel ten projekt. To se docela divím, jak se to může stát, jako. Číslo 14, Hašima, Japonsko. Japonský ostrov Hašima, známý také jako ostrov bitevních lodí, byl kdysi nejhustěji osídleným místem na zemi. A tohle je úžasný, to je krásný pohled. Já jsem možná divnej, schválně dejte za pravdu, jestli jsem divnej klidně. Jo, mě to vadit nebude, nicméně tady ten pohled je úžasný a mě to strašně líbí. To je jako z takových těch hororových filmů, kde máte taky ty sci-fi o zombíkách, který prostě vyhubějí svět. Tohle je úžasný. Jakože omlouvám se, sem bych se chtěl strašně podívat. Já vím, možná jsem divnej, možná bych měl jít radši na Pražský hrad se podívat nebo něco takového, ale mě tohle fascinuje daleko víc než některé jiné věci. Tohle je hrozně hezký pohled. To je hrozný říkat v souvislosti s tím, že koukám na rozpadlý opuštěný město, jo, a na nějaký ruiny města vůbec. Ale je to takový děsivý, tajemný a to se mi líbí strašně. Já to miluju prostě. Ale nyní, vzhledem k tomu, že je na tomto seznamu, je zcela opuštěný a je domovem pouze mořských ptáků, kteří tam přilétají hnízdit. Ostrov Hašima, který je již více než 40 let městem duchů, leží u pobřeží Nagasaki. A na přelomu 19. a 20. století jej vybudovala společnost Mitsubishi Corporation. Japonsko otevřelo své brány cizincům teprve v 1840, což umožnilo nejrůznější druhy zahraničního obchodu, inspirace a inovací, a společnost Mitsubishi Corporation chtěla být jejich součástí. Hašima byla postavena v blízkosti horníků a jejich rodin, protože se věřilo, že ostrov leží na bohatém ložisku uhlí. Rychle postavili desetipatrové obytné domy, dvory, restaurace a školy, tedy vše, co komunita potřebuje, aby mohla samostatně prosperovat. A zpočátku obchod vzkvétal, ročně se přepravilo více než 400 tisíc tun uhlí. Ale stejně jako všechny přírodní zdroje bylo i uhlí v oblasti konečné. A když došlo, mnozí obyvatelé Hašimy začali houfně odcházet, až nezůstal nikdo. A přestože se Hašima stala oblíbeným turistickým místem, vzhledem k tomu, že mnoho obyvatel byli nuceně nasazeni dělníci z Koreje, je možná lepší, že toto kdysi prosperující město už nefunguje.
číslo 13, bodě Kalifornie. Mnoha obyvatelům západu, zejména Američanům, se při pomyšlení na města duchů nebo opuštěná města vybaví rovnou Starý západ. A bodě v Kalifornii tuto představu rozhodně naplňuje. Když v Kalifornii naplno propukla zlatá horečka, každý se chtěl ucházet o své bohatství a město Bodie bylo skvělým místem pro založení obchodu. Bylo dostatečně blízko dění a v počátcích mělo spoustu volných míst. Ale Bodie bylo krásné místo v jarních a letních měsících, ale v zimě to tu bylo dost drsné. Připočtěte si k tomu četné epidemie nemocí, důlní nehody a neuvěřitelné množství kriminality. A máte před sebou spoustu skvělých důvodů, proč z Dodge odejít, nebo spíš z Bodie. Bodie v Kalifornii byl opravdu divoký západ a žádné zlato nestojí za váš život. Ale stejně jako moderní boom.com a trhy s bydlením, i bublina kalifornské zlaté horečky splaskla, a tak do roku v Bodie nikdo nechtěl žít a město šlo ke dnu, a to ve velkém. Téměř všichni sebrali koule a odešli domů, zatímco těch pár lidí, kteří zůstali, se snažilo vše napravit. Bylo to však zbytečné a do roku 1940 byli jedinými obyvateli Bodie v Kalifornii chumelenice a prach. Číslo 12. Pyramida. Když se v roce 1989 zhroutil Sovětský svaz, zatímco se mnozí z nově osvobozených lidí těšili, mnoho věcí zůstalo za nimi, a to včetně města Pyramiden. Toto staré, opuštěné město bylo v dobách svého největšího rozkvětu hornickou vesnicí a leží na ostrově, který je přístupný pouze po moři nebo na sněžném skútru. Není to zrovna typ dojíždění, který by většina běžných lidí chtěla absolvovat. A vzhledem k tomu, že Pyramiden leží na polárním kruhu Norska, je tam zatraceně zima. Ale bohužel bývaly doby, kdy tu bylo plno lidí. Na počátku 19. století ho založili Švédové a v roce 1927 ho za pěkný peníz prodali Sovětskému svazu a dalších 70 let se v Pyramidenu těžilo uhlí. Nabízel skvělou příležitost k poctivému výdělku a tak pro dělníky vyrostly vysoké obytné domy a veřejné budovy, které jsou umístěny tak, aby tvořily kruh se sochou Vladimíra Lenina uprostřed, což působí vážným dojmem Velkého bratra z roku 1984. Ale kdysi rušné město se v roce 1990 zavřelo, protože žádné uhlí neznamená žádnou práci a žádná práce neznamená žádné lidi, prostě a jednoduše. Všichni obyvatelé odešli těsně před rokem 1992 a přenechali své domovy ptákům, tuleňům a dokonce i občasným ledním medvědům. Číslo 11 a kamera. Tohle je zase hezký takový ten taký město. Ty předtím tak moc nechátraly. Mně se prostě líbí, když ty budovy chátraj a začne na nich třeba růst nějaká zeleň nebo tak něco. To je hrozně hezký. A tady to zrovna vypadá tak, jo, poměrně. Navíc tady si budovy poměrně i dobře drží. Jak si můžete všimnout, tak tady máte okna, jo, skla. Všechno tam ještě je tak, jak by mělo být u nějakého bytu nebo baráku, takže jako to se mi hrozně líbí. A sem bych se šel klidně podívat na nějaký urbex. Mě tady si totiž věci fakt berou, jako upřímně. Jenom ta nemám moc partu, s kterou bych to dělal, takže jsem většinou času doma. Další bývalý člen Sovětského svazu, město Akamara v Gruzii, kdysi obývalo 40 000 lidí. Pokud se tam však vydáte nyní, uvidíte jen zlomek tohoto počtu, protože většinu lidí tam tvoří turisté, kteří se přišli podívat na další opuštěné město. Akamara byla také velkým hornickým městem, ale jak se 1900 let hnulo a nové tisíciletí začalo vystrkovat hlavu, uhlí ztrácelo na významu. Rozvíjely se nové technologie, které nám poskytovaly rychlejší a lepší zdroje paliva za zlomek ceny. Stále více hornických obcí ukončovalo činnost. Akamara se však také stala obětí obléhání Karachely v roce 1992. A protože byli zcela odříznuti od zásobování, museli se základní potřeby do města dovážet vrtulníkem po dobu 400 dní. To byl začátek zdejšího konce. Většina budov stále zůstává, jen v každé z nich žije jen několik obyvatel. A mnohé z nich vypadají, jako by byly všechny připraveny každou chvíli spadnout, protože infrastruktura byla po desetiletí zanedbávána. Takže tam furt někdo vidí, jestli správně chápu. Jako ta úplný minimum lidí, ale někdo tam je, tak to je husí, tak protože já bych tady nedokázal přežít ani jednu noc, jakože na 100%. Vypadá to hrozně schátralé a já prostě mám rád místa, které jsou opuštěné, protože kdyby byly opuštěné, tak bych se nebál, ale většinou opuštěné místa jsou místa, kde lidi jsou a možná být nějaký divný lidi nebo příšery, já nevím, jako jsem prostě posera, nechtěl bych tam být bez krátce. Ve zemi kolovaly zvěsti, že by se z tohoto místa mohlo stát lázeňské město, ale šance, že se tak stane a že na to dostane peníze, je mizivá. Číslo 10. Hutuvan. Ne všechno musí být jenom pochmurné. Vesnice Hutuvan, známá také jako Zelená vesnice, vypadá jako čínská odpověď na kraj, ale ve skutečnosti je to dávno opuštěné město. Asi 40 kilometrů od Šanghaje býval Hutuvan domovem více než 2000 rybářů a jejich rodin.
V 90. letech 19. století však obyvatelé začali houfně odcházet. Bohužel už nebyli schopni uspokojit potřeby vzkvétajícího rybího průmyslu v Číně, a tak se rozhodli odejít na pevninu, aby našli, doufejme, vhodnější a lukrativnější zaměstnání. V některých menších obcích v zemi je to bohužel běžný jev. V roce 1994 už byli téměř všichni pryč a tehdy začala úřadovat matka příroda. Nádherná bujná zeleň naprosto převzala vládu. A to až do té míry, že pod ní není ani vidět materiál domů. A to je náhodou pěkný. Mně se to líbí, jak říkám. Podívejte se na to, to je krásný pohled úplně. Zajímalo by mě, jak by to vypadalo, kdyby tady to město bylo stále obydlené a udržované, jo, protože teď, jak tady všude je ta zeleň, tak už to má takový vibe, ale mohlo to být docela pěkný město předtím, podle mě, ne? Mě to hrozně připomíná nějaký italský, nebo chorvatský města, je to možný? Možná, že to dokonce je třeba Itálie nebo Chorvatsko. Ne, tohle je Čína, že? Protože listí je tak husté. Ale pro těch pár vybraných vesničanů, kteří zůstali, se podařilo obrátit list, slovní hříčka. Protože Hutusvanská vesnice je nyní obrovskou turistickou atrakcí a je snadné pochopit, proč zeleň pokračuje, kam až oko dohlédne. Takové městečko nikde jinde nenajdete. Číslo 9. Kolmanskop. Možná jste tuto další položku našeho seznamu viděli objevit se na nespočtu Instagramů, protože je to jedno z nejúžasnějších míst, které kdy uvidíte, kde příroda znovu vytváří dílo člověka. Nachází se v jihoafrické poušti Namib a jeho příběh se zdá být až příliš známý. Opuštěné město v sobě skrývá poměrně zajímavou historii. Všechno začalo v roce 1988, když železniční dělník čistil písek z kolejí, když narazil na to, co doufal, že bude jeho největší výhra – diamanty. Místo toho, aby si drahokamy nechal pro sebe, řekl o nich svému zaměstnavateli, který si diamanty ponechal, a ani svému zaměstnanci nenabídl odměnu. Jo, skvělej zaměstnavatel. Já chápu, že mu to nedalo, ale lepší je občas některé věci tajit, než to říct, no prostě, to tak jako je, no. Tohle je krásná ukázka, jak by to mohlo v některých prácích fungovat, jo. Samozřejmě se to rozkřiklo a následovala rozsáhlá diamantová operace. Během pouhých 4 let se v Kolmanskopu ročně vytěžily miliony karátů a diamantů, které tvořily asi 12% světových zásob diamantů. Kdysi prázdná poušť, nyní Kolmanskop byl nejžhavějším místem k životu. Všude vyrůstaly domy a zařízení jako pošta, řeznictví, pekařství a dokonce i továrna na zmrzlinu. Typické je, že když jsou peníze, nebo v tomto případě diamanty, je tu i chamtivost a většina kontroly a nájemného za těžbu přešla na soukromou německou společnost, která zaměstnávala neuvěřitelně špatně placené dělníky. V té době už byl stav tohoto místa příšerný, příliš mnoho lidí a málo místa. A nakonec i málo diamantů, protože důl ve 30. letech vyschl. Tento nepořádek způsobený lidskou chamtivostí a vykořisťováním však dal vzniknout jednomu z nejikoničtějších opuštěných měst v okolí. Číslo 8. Upřímně, mě zajistí města v pouštích, jestli to tak můžu nazvat, mě moc neberou, jo? Mně se líbí prostě na nějakých skalách, nebo přímo když to je nějaký sídliště, to je prostě ono, ale tady to, když to takhle někde v písku, tak mě to až tolik nebere, ale jako asi to třeba někoho bere, protože očividně tam jezdí docela dost lidí. Mě to třeba tolik neláká osobně. Bombay Beach. To, co kdysi bývalo rušným letoviskem v Kalifornii, je dnes pozůstatkem zašlých časů uprostřed ničeho. Bombay Beach leží 40 mil od nejbližšího. No, čehokoliv. Na počátku 19. století byla velká část řeky Colorado odkloněna do rozsáhlé pouštní oblasti v Kalifornii. Nové vodní ploše se začalo říkat Saltonovo moře a téměř okamžitě se začaly stavět nemovitosti na pobřeží. Bombay Beach se rychle stala jedním z nejžhavějších míst k životu, ale nové město s sebou přineslo také spoustu zemědělství a pesticidy si rychle našly cestu do Saltonova moře, kde zahubily téměř všechny živé vodní organismy. Mrtvé ryby byly vyplavovány na břeh a pláže začaly rychle připomínat biblický mor. Turistické podniky upadaly, lidé přestávali chodit na pláže a rekreanti se vyhýbali nafouklým rybím tělům. Dnes je Bombay Beach opuštěnou postapokalyptickou skořápkou metropole. Kosterní pozůstatky ryb jsou stále roztroušeny všude kolem a hnědé Saltonské moře je nyní prosyceno zápachem. A to není písek pokrývající pláž, ale rybí kosti. Pokud tedy narazíte na pláž Bombay Beach, raději zůstaňte v autě a stáhněte okénka. To je zrovna docela smutný příběh, ta upřímně. A je hrozně zajímavý, že se to všechno takhle dokáže rychle proměnit, jo. Já bych řekl, že tady se stalo v řádech maximálně stovky let, jako jedné stovky, jo? Nebo možná v řádech vyšších desítek let to možná všechno stalo. Což je prostě šílený. S vámi se pojďme podívat na něco, co nám tady napíšou. Takže Bombay Beach byla původně založena v roce 1929. V 50. a 60. letech se oblast stala oblíbeným rekreačním místem, prosperovala díky aktivitám jako plavba lodí, rybaření, plážové radovánky a tak dále.
dále, jasně. Nicméně v 70. letech začaly životní prostředí a problémy Saltonského moře ovlivňovat Bombay Beach a okolní oblasti. Na konci 20. století bylo mnoho budov opuštěno a ponecháno k rozpadu či zhroucení do moře. Tak jak říkám, no to je prostě v řádech vyšších desítek let, spíš možná i poloviny století třeba, což je jako šílený. Ale to asi většina tady z těch měst, jo, to i ta horečka s těma diamantama, který jsme našli, že jo, tak to taky byl takový trend prostě na 20-30 let maximálně, jo, to stejně s tím uhlím, tam se to udělalo, 10-20-30 let se možná těžilo, potom skončilo uhlí, tak se všichni odstěhovali. Všechno je to takový podobný příběh, bych řekl, a je to jako šílený, že lidi zainvestují tolik peněz do něčeho, protože jako tam jsou fakt nemovitosti, baráky a další věci v hodnotách jako poměrně vysokých, jo, možná milionů, neli desítek milionů, jako potom to lidi opustí jen tak. To je pro mě nepochopitelný, jakože já kdybych si takhle postavil barák, tak bych ho asi neopustil, nebo nikdy jsem neměl barák, takže samozřejmě by lidi mohli říkat, že kdybych ho měl, tak bych třeba pochopil, ale je to pro mě jakoby takový nepochopitelný, že vlastně si uděláte takovou chatu, domov, nebo někde bydlíte a najednou prostě opustíte to a necháte tam barák a všechno. To je taky divný, že? Jo, mě to aspoň taky přijde apokalyptický hodně. Číslo 7. Tianducheng, Čína. Na každý úspěch v oblasti infrastruktury, kterého Čína dosáhla, připadá několik neúspěšných pokusů, na které by nejraději zapomněla. A jedním z nich je Tianducheng, nazývaný také nebeské město. Výstavba Tianduchengu začala v roce 2007 a jejím cílem bylo v podstatě obnovit město Paříž. Vše bylo pečlivě ošetřeno, včetně dobově věrné architektury. A uprostřed náměstí stojí dokonce 354 metrů vysoká Eiffelova věž. Pozor, 106 metrů, jo, ne 356 metrů. Ale to je krásný, co mi neříkáš, to je opuštěný. Replika slavné fontány z lucemburských zahrad a dokonce i zábavní park s francouzskou tematikou. Tianducheng by přinesl každý kousek evropského vkusu a kultury, aniž by občané museli opustit Čínu. To je naprosto úžasný, mě se to třeba líbí, tady to město strašně. Nechápu, jak to, že by mohlo vůbec potenciálně selhat, ale uvidíme, co s ním stalo. Město bylo postaveno pro více než 10 000 obyvatel, ale k dnešnímu dni se této metě ani nepřiblížilo. Město je vesměs opuštěné, i když v něm stále žije asi 2 000 lidí, z nichž všichni údajně pracují ve zmíněném zábavním parku. Proč se ale lidé do tohoto města s francouzskou tematikou nehrnuli? Inu, všechno to bylo způsobeno špatným plánováním. Tianducheng je postaven uprostřed venkovské oblasti, aniž by se tam lidé mohli snadno dostat. Je téměř odříznuto od rušných metropolitních oblastí. Jedinými návštěvníky tohoto místa jsou v dnešní době občasní novomanželé frankofilové a turisté vyhledávající ironické atrakce. Číslo 6. Krako, Itálie. Krakov. Itálie, docela kousek. A tohle vypadá krásně. Přesně tohle, co se mi líbí. Takovýhle věci na skalách, jo, je to pěkný. A podobný poměrně, ne úplně, jo, samozřejmě, protože ta čínská vesnička rybářská, ta byla trošku více, no prostě tam nebyly takhle ty budovy u sebe tak moc blízko, jo. Ale poměrně podobný styl, minimálně jako na oko, jo, samozřejmě chápu, že tam asi byly úplně jiný styly těch budov, ale na oko to vypadá dost podobně. To je staré město, které leží přímo v oblouku Obří Boty, již je Itálie. Město ve skutečnosti vzniklo dávno a od té doby zažilo svůj podíl na ozbrojených konfliktech. Krutí panovníci, armády a špatné politické ideologie zde napáchali své škody. A zatímco lidmi způsobené boje jistě stížily život obyvatel Kraka, ještě horší byly geologické katastrofy. Situace se nakonec zhoršila natolik, že koncem 18. století začali lidé houfně odcházet. Zemětřesení, záplavy a sesuvy bahna sužovaly Krako natolik, že život v něm přestal být bezpečný. A v roce 1963 zůstalo pouhých 800 lidí, dokud nebyli nuceni opustit Krako kvůli vlastnímu bezpečí do nově postaveného města pod ním. Stavby a ulice tam však zůstaly dodnes. Krako se skutečně stalo horkým místem nejen pro turisty, ale také pro velkorozpočtové filmy, protože produkce jako Quantum of Solace a Umučení Krista plně využily autentickou atmosféru italského města duchů. Číslo 5. Sanči. Jenom bych tam k tomu ještě chtěl říct, to Krako, nebo jak se jmenuje, tak pravděpodobně teda nebylo v 17. století, ale v 18. století, jo, protože 17. století, no těžko říct, jenom mi to tak přišlo, že tam bylo jako, že se tam hodně mluvilo o 18. nebo 19. století a vlastně můžeme se o tom něco málo nechat zjistit, tak ono vzniklo teda už daleko víc, nebo dřív, jo. Údajně město se postupně rozrůstalo v roce 1561 a mělo populaci přes 2590 obyvatel. A bylo o to opuštěno v 19. století 1963, což je 20. století, jo. Jo, ale oficiálně bylo opuštěno v 1963 a začalo se opouštět a vyhánět už v 19. století. Chápu, jasný, pardon. Dál. Či město Podomer.
O existenci mimozemšťanů se stále ještě neví, ale Sanchipot City ve městě Taipei na Čajvanu vás možná donutí pochybovat. To je ale úžasný, jako takový futuristický, ale zároveň takový katastrofální, hustý, jako jak je to opuštěný prostě. Takovýhle budovy nikdy nenajdete, jo, zcela upřímně. Tohle je zajímavý a ještě víc jako zajímavý na tom je to, že to je opuštěný, protože bych řekl, že to je spíš futuristický, jo. Výstavba těchto domů ve stylu UFO začala v roce 1978 v naději, že se z tohoto místa stane přímořské rekreační středisko nejen pro bohaté Čajvance, ale i pro americké vojenské důstojníky. A i když je design podle dnešních měřítek možná podivný, v 70. letech 19. století byl tento styl UFO špičkový. Plány byly připraveny tak, aby toto město splnilo očekávání všech, ale stačily pouhé 2 roky a toto místo bylo téměř opuštěno. Na rozdíl od mnoha jiných měst, která jsme zatím viděli, se zde nenacházel vyčerpaný důl ani místo války. Město Sanchipot je domovem několika opravdu podivných událostí, jako je několik staveb, které nevysvětlitelně ukončily svůj vlastní život, různé autonehody a údajně i řada strašidel. Všude kolem bylo špatné žužu. Mnozí lidé věřili, že se to stalo nad holandským hřbitovem, jehož obyvatelé nebyli příliš nadšeni z toho, že bylo narušeno místo jejich posledního odpočinku. Jiní věřili, že se rozbila prokletá ozdoba a duch způsobil spoušť. Ale nejpravděpodobnějším příběhem, který stál za opuštěním města Sanchipot, byla prostě příliš vysoká cena, příliš mnoho peněz a málo lidí ochotných je utratit. Já jsem si právě říkal, jestli to není problém u těch minulých měst, jo. Že třeba u toho města, který hodně napodobuje ten francouzský styl, kde tam je i ta Eiffelovka, jako falešná Eiffelovka, tak jsem si říkal, jestli třeba náhodou vysoké náklady na to tam bydlet nemůžou být problém, jo. Protože přece jenom ty města jsou krásný, co se nalávat, mně se líbí strašně, já bych tam klidně chtěl bydlet a naprosto nechápu, že tam tady nikdo nebydlel, no. Nicméně to byl trošku jiný případ, jo. Tam to nebylo prostě někde v okolí nějakého centra nebo nebylo tam nic prostě, takže jako tam moc lidí nechtělo bydlet, hlavně z toho důvodu. Ale tohle se teda nebylo v první řadě naplněný, nebo lidi se nenastěhovali kvůli té ceně, což je poprvé co v dnešním videu to slyším, že kvůli ceně vysoké tam lidi se nenastěhovali. Číslo 4, Burj Al Babas. Existuje spousta míst, kam se můžete jít podívat na opuštěný hrad, ale co takhle celé město z nich? Přesně takový je Burj Al Babas v Turecku. Přesněji řečeno, je jich tam 399. Toto místo začalo jako luxusní bytová výstavba a skončilo jako obří hřbitov hradů ve stylu Disneyho v roce 2029, kdy developeři zkrachovali. Jak si asi umíte představit, Burj Al Babas byl určen těm nejbohatším lidem na světě, kteří chtěli mít v Turecku prázdninový dům a pár se jich dokonce podařilo prodat, ale ne dost. A tak se většina investorů rychle stáhla, což znamenalo začátek konce tohoto křiklavého města snů. Nakonec developerská společnost vlastnila pozemky v hodnotě 25 milionů dolarů. A od té doby turecká vláda přišla s novými předpisy pro bydlení, které Burj Al Babas nesplňuje. Takže teď tam jen tak stojí, pravděpodobně navždy. Ale tyto developeři stále doufají, že když se jim podaří prodat 100 těchto rekreačních zámků, tak si na sebe mohou uplést bič a jít dál. Takže když si to spočítáte, každý z těch zámků vyjde na 250 000 dolarů, ale k čemu je bytová komunita bez občanské vybavenosti? Burj Al Babas má zábavní centrum a turecké lázně, které doplňují řady a řady hradů, které s největší pravděpodobností nikdy neuvidí žádné využití. Jakože 250 000 dolarů nezní až tak jako nereálně, jo? To je 10 milionů korun. Problém je, že v přepočtu na tureckou měnu, kde lidi vydělávají od, já nevím, od 2 000 korun do 5 000 korun průměrně měsíčně, jako nevím, jak moc tady ta statistika zastarala, nebo tady si cifry jsou zastaralý, co tady vám říkám, tak tohle je nepředstavitelná cena, jo? Tohle je fakt pro ty jakože hrozně bohatý lidi tam, jo? Protože, jak říkám, Turecko má průměrnou mzdu. Představte si třeba v Česku, že byste měli 5 000 korun na měsíc. Samozřejmě jsou tam ty věci daleko levnější, ale tohle, ta cena je poměrně jako vysoká, jo. Samozřejmě zdají se barák pro nás v Česku je asi pěkná, ale pro ně to tam je jako třeba 300 milionů korun nebo tak něco. Číslo 3. Centralia. Centralia v Pensylvánii byla skvělým místem k životu. Další město, kde se nachází uhelný důl. Byla zde spousta pracovních míst a příležitostí, ale to vše se změnilo, když se v roce požáru pod Centrálií rozhořel uhelný požár, a to doslova. Ale proč ho tedy prostě neuhasili? No, tohle není ten typ požáru, který můžete jen tak polít vodou a pokračovat v práci. Požár pod Centrálií hoří už 60 let a pravděpodobně bude hořet ještě dalších 250 let. Vše začalo, když při pokusu o vyčištění místní skládky došlo k zahoření uhelných slojí pod povrchem. A jak si asi umíte představit, většina obyvatel se necítila příliš bezpečně. A tak odešli. A požáry nebyly jediným zdejším problémem, protože tyto požáry daly vzniknout také spoustě závrtů a 24 hodin denně vypouštěly do ovzduší oxid uhelnatý.
Nakonec bylo využito práva na zcizení majetku, aby byly zabaveny domy obyvatel, kteří se rozhodli zůstat navzdory vlastní bezpečnosti, ale všichni souhlasili s tím, že po smrti předají svůj majetek vládě. Pensylvánská vláda nakonec centralii v roce 1992 odsoudila. A přestože se jedná o město duchů, dálnice, která jim prochází, dostala nový život, když byla kdysi pokryta grafity a uměleckými díly na počest lidí, kteří zde kdysi žili. A pokud je najdete, v centrálii žilo k roku stále ještě 5 lidí. Číslo 2. Pět lidí. Dobrý město. Ale ta opuštěná dálnice je hustý. My máme jednu takovou neopuštěnou, ale nedodělanou dálnici u Lůhonic. Je to ta naprosto neporovnatelný stají s tím, jo, protože ta dálnice má asi 200-300 metrů možná. A jako ani byste ani správně neměli jezdit, ale já jsem se tam párkrát podíval. Ale tady ta dálnice pokrytá grafity je fakt hustá. Ta je pěkná, taková na oko hezká. Vypadá to zajímavě. To. Není nic horšího, než být v něčem nejlepší, dokud se neobjeví někdo mladší a inovativnější, kdo z vás udělá přežitek. Přesně to se stalo s lokomotivními vlaky. Kelso ve kalifornském San Bernardinu bylo postaveno v roce 1905 a během první světové války v něm žilo 2000 lidí, kteří pracovali buď na železnici, v dolech nebo v závodech na zpracování železa, ale hlavně v zařízeních na údržbu lokomotivních vlaků. Na koleje začaly najíždět lokomotivy poháněné naftou, čímž parní lokomotivy na dobro vyřadili z provozu, což znamenalo, že už nebylo potřeba provádět údržbu a nebylo potřeba ani dělníků. Když už vlak nestavil v Kelsu tak důležitou zastávku, lidé houfně odcházeli za novou prací, třeba na dieselových lokomotivách, a odváželi s sebou i ekonomiku města. V roce 1985 vlak na dobro opustil stanici a opuštěné město mělo 0 obyvatel. Technicky je však stále otevřeno pro návštěvníky. Nikdo vám nebrání vstoupit do starých poštovních úřadů, obchodů a domů a podívat se, jak se žilo tisícům lidí na počátku 19. století. Číslo 1. Ašchabad, Turkmenistán. Země Turkmenistán má bohužel bouřlivou historii, kdy se mnoho jejich nevinných občanů stalo obětí sil, které se vymykaly jejich kontrole. Ašchabad, bývalá země Sovětského svazu pod vládou strašlivého prezidenta Zapomoroka Niošefa, byla vybudován v naději, že pro Turkmenistán nastane nová prosperující éra. Zlatou éru pro zemi, a tak byla v roce 1991 zahájena výstavba Ašchabadu. Byly postaveny honosné, rekordní budovy, které měly světu, především USA, ukázat sovětskou vynalézavost. Nakonec bylo postaveno 543 budov z luxusních materiálů. A v nově objeveném městě se dokonce nacházelo největší ruské kolo na světě. Mezitím však ve zbytku země byla průměrná délka života na historickém minimu. Dnes se Ašchabadu říkalo město mrtvých, protože se zdá být tak prázdné. Většina obyvatel žije těsně za hranicemi města a velká část města nemá přístup k elektřině ani čisté vodě. Je to velmi zvláštní město, které je z větší části postaveno z mramoru, ale honosná fasáda skrývá mnohá temná tajemství. A přestože může být otevřeno turistům, většina z nich odejde se špatnou chutí v ústech. To je zajímavý. Mramor totiž je jeden z těch dražších, ne-li nejdražších materiálů, no možná jenom dražších, pardon, je to prostě poměrně drahá věc, nebo v minulosti to bylo hrozně uznávaný. A oni tam z toho mají spousty věcí udělaných, ale nemají vodu a elektřinu. To je docela na zamyšlení, no. Nicméně zajímavý, dozvěděli jsme se aspoň něco nového, ale to video bylo fakt dobrý. Takže pokud byste chtěli nějaký další témata, nebo nějaký další videjka, napište do komentářů, co bys třeba příště měl natočit a třeba se na to společně podíváme. Já se vám loučím. Mějte se pěkně, čau.